Porsche. Porsche tam má. A co je tady? Mám modrý Porsche. A je to. Už to hejka. Už to mrčí. Oj, a je. Už to mrčí. Má spíno. Zajta, aby spíhala. Ne, ne. Ten. No, ale rozdělej to. Ať vím, co tam je. Ne, ať tam jde vidět celý. Celý kopec. Tak. Kužejka, jako se. To se potřebovala. Děkuju, Ježíšku. Dokud to bude večer, hejka. Nejlepší dárek. Tatko, ale jde máš, tatko, ale tady tu krabici si nechám, to máš skrýž na hodinky. Aha. To jo. Je. Už to mrčí. Super. Kde je nůž? Nůžky. Tady. No a máme Vánoce za sebou. Bohužel. Bohužel. Krásný ponožky.